Karlovarského tunelu 1872-84. Já to mám i s výkladem. Ještě vydržte, ještě bude. No to je bomba. Tady jsou teda Gotardské. Velkého Gotardského tunelu 1884 do provozu. Tohle je teda paráda. To je panoramata. Tady jedeme nahoru, stoupáme podle takových peřejí. To je světový teda. A tady za náma jsou ty serpentíny. To. Tak tady je takovejhle var. Nádherný. Čeká vlak proti směru, se tady zrovna s jedním míjíme. Nádherným. Tady turisti čekají, až se něco objeví. Ďáblův most. Takže opět proti nám furka. Tam je ledovec, který je zabalený do folie, aby se nerostal. Představte si to, na co oni nepřijdou. Vláček nás veze nahoru. Tamhle nás zase vláček veze z toho Andermatu. Voda se nám tady zruší a vlak stále stoupá nahoru. Tady máme nádhernou čistá. Tak koukejte se, jak je ta voda neskutečně čistá. Tak tady je nečekaně ráj rybářů. Tady chytají ryby na tady té přehradě. Tady my se blížíme k nějakému místu nahoru. Teď přijíždíme do tunelu tady toho. Pod tím bude obral pas. Tak si počkáme, co tam uvidíme. Tady je vesnička nebo městečko, známý údajně s jinýma sportama. Tadyhle je kostelík protestantů. Sedrun, tak jsme v Sedrunu, v místě známým zimníma sportama. A tady se blížíme ke klášteru, do místa, kde budeme zase přestupovat. Tady vlak jede kolem takovýhle modrý vody. Mezi takovýhle má nádhernýma skalama. Podívejte se.
Tady to ty vlaky mrskají všechny strany. Voda dolů do té řeky Albuly, která... No jo. Vlakem na nejkrásnější viadukt Švýcarska. A tady to vidíte z druhé strany. Tenhle, to je nádhera, no to je bomba. Já to beru opatrně. A tohle je teda něco. A pod náma dole teče ta řeka Albula. A dozadu vidět, kady my jedeme. Po tom mostě tady, to je úplná pecka. Tamhle je stará mašina krokodýl, která je hodně stará mašina. Tady je vlaková. Thank you.
tohleto tady je nádraží v městečku San Moritz ve Svaté Mořici. A my jsme si tady místo prohlídky tady toho jezera dali pivo a oběd. Retigonu. Městečko Klosters, kde taky byl princ Charles tady se zúčastnil.